finále kategorie Alice Stop. První místo je to Giacomo Pantoni from Italy. Italský závodník na místě první, na druhém místě je tam Marcel Pešek. Marcel Pešek, domácí závodník na místě druhý. Třetí místo vidím ruský dres. A ruský dres má Maxim Starovojto. Na čtvrtém místě je to 16. jedoucí Matěj Chalupný, pardubický jezdec. Jdeme se podívat do cílový roviny, kdo to bude. První místo, 117. Giacomo Pantoni Italy, Marcel Pešek druhý. A